Dobrý den vám všem. Moje jméno je Jakub Dohnal, jsem advokát a vedoucí partner v kanceláři Dohnal Pertotslanina. Naším společným úkolem dnes je, abychom si řekli něco o uzavírání smluv. O uzavírání smluv v praktickém pojetí. V našich seminářích najdete nepřebernou nabídku specializovaných seminářů, které vám umožní získat znalosti ze specializovaných odvětví. V tomto semináři budeme ovšem mluvit ryze prakticky. Nebudu vám říkat, že paragraf 2913 Topčanského zákonníku má svůj původ v BGB. To samozřejmě má a má to svoji roli, ale já vám řeknu, jakým způsobem můžete ochránit svoji společnost před nepříznivými následky náhrady škody. Řeknu vám taky, jakým způsobem se už při podpisu smlouvy bránit proti případným jejím škodlivým následkům a řeknu vám taky, jakým způsobem smlouvu vůbec podepsat. Smlouva je v podstatě jednoduchý mechanismus. Jedna strana nabízí ruku, druhá strana tu ruku uchopí a uchopením obou rukou vzniká kontrakt. Problémy ovšem vyvstávají při tom podávání, uchopování a různém způsobu uzavírání smluv. I o tom budeme hovořit. Pokud chcete smlouvu pojmout prakticky, měli byste si uvědomit jednu základní věc. Smlouva má totiž svůj život. Smlouva se dělí do tří základních stádií, na které byste vždy už při podpisu smlouvy měli pamatovat. Vznik smlouvy se logicky pojí s jejím podpisem. Ten se dá smluvně variovat, o tom budeme mluvit. Změna smlouvy se pojí s určitým propisem, s určitým postupem, na který byste měli pamatovat, už když smlouvu podepisujete. Mysleli jste například na to, když váš dodavatel bude v zahraničí a vy máte ve smlouvě napsáno, že se veškeré dodatky budou dělat písemně? Řekneme si, jakým způsobem k tomu přistupovat. Už při podpisu smlouvy byste měli ale myslet i na její zánik. V případě zániku smlouvy totiž musíte myslet například na to, kdo bude držet záruku za vaši smlouvu o dílo v případě, že váš dodavatel upadne do insolvence. Smlouva jako taková je pro vás zásadně možností. Vy jako manažer si můžete na základě té smlouvy přijít na peníze, vy jako manažer můžete díky tomu zvýšit obrat vaší společnosti a měli byste na to myslet při uzavírání smlouvy a zvyšování, snižování a určování ceny. Smlouva je ovšem pro vás i rizikem. Rizikem, který může potopit buď to vás jako manažera, anebo ve výsledku taky celou vaší společnost. Ty dva paragrafy, které jsem ukázal na prezentaci, jsou věci, které od 1.1.2014 v souvislosti s novým občanským zákonníkem mohou potrápit celou vaši společnost.